Závodění rally je opravdovým fenoménem mezi motoristickými sporty. Vrcholem moderní éry rally bylo období vozů VRC na konci 20. a začátku 21. století. Výraznou roli na světové i české scéně v té době hrály ikonické vozy Peugeot 206 VRC. U nás je proslavili především bratři Tomáš a Štěpán Vojtěchové. Vlastně bychom neměli mluvit pouze o závodních Peugeotech, ale o značce jako takové. Štěpáne, můžeme říct, že vaše rodina tak trochu stála za příchodem značky Peugeot do České republiky, respektive do Československa? Já myslím, že se to dá říct, protože vlastně táta, když se založila firma Federal Cars v roce 1990, tak jsme se postupně vypracovali na post importéra do České republiky a táta byl hlavní, si myslím, postavou za tou vybudováním dealerské sítě tenkrát v Čechách, která pomalu vznikala. On díky svému jménu, renomé a charakteru, myslím, že z toho těží značka jako doteď, protože Peugeot dealerská síť mě přijde velmi stabilní a taková srdcařská, protože prostě tenkrát to byli lidi, kteří opravdu prostě se nebáli a v těch začátcích prostě šli do toho a mají spjato přes 20 let prostě svýho života s firmou a to je něco jiného, než když přijde nějaký nový subjekt a vlítne do toho. Táta byl slavný závodník, takže předpokládám, že vaše cesta k závodění vedla taky přes něj. Byla v tu chvíli rovnou i značka Peugeot tutovka, anebo jste třeba ještě uvažovali? Tak, ta cesta k závodění nebyla jakoby přímo čará, ta nás k tomu neved, protože znal obě dvě stránky toho sportu, takže já jsem lyžoval a dlouho jsem se zdráhal, ale brácha si prosadil dřív, protože byl starší, tu cestu a někde začal koketovat se závodama a v ten moment samozřejmě táta začal podporovat. V tu dobu jsem do toho přeskočil i já a bylo logický, že když jsme něco potom začali ve větším vymýšlet, tak z našeho postu jako importéra byl Peugeot logickou volbou a vzniknul Peugeot Cup, který vlastně byl na bázi Peugeot 306, který tenkrát byly vlastně úplnou novinkou a my jsme byli schopni tady v Liberci a v Praze postavit auta pro celý šampionát a potom ho provozovat. Tohle to byly roky 94, 5 a 6. A jak vám to šlo? Přece můžete chvilku zpátky, tak připomeň. Šlo nám to, myslím si, dobře, tam byla dvě roviny. Jedna věc, že Federal Cars organizoval tenhle ten seriál a druhá věc, že my jsme začínali závodit, jak jsme se otrkávali, takže přes takový svý jantarozní, pro mě to byly úplně začátky, já jsem vlastně začal v 16. závodě v tomhle tom šampionátu, takže jsem samozřejmě se musel hodně otesávat, ale vyhrál jsem shodou okolností, první svůj závod jsem vyhrál na ještě starým Celtwagu, dnešní Red Bull Ring, a to byl okruh, na kterým táta získal svoje vítězství jediný s Bavorákem, když šel tenkrát s Joe Gardnerem, takže tam ta symbolika se tak hezky propojila. To byl, myslím, rok 95 mýho vítězství, pak si myslím, že brácha to vyhrál, nějaký jsme se etablovali a nebylo to úplně špatný, ale nejsem úplně ještě, že bych střádal tity a procházel databáze. Pak už přišel přestup teda do rally. Uvažovali jste rovnou, že pojedete do rally, nebo tam ještě byla jiná disciplína ve hře? Ještě tam byla vsuvka po Peugeot Cupu, vlastně jsme 97-98 závodili zase Peugeotama 306 Maxi na okruzích, tam se brácha stal mistrem republiky, já jsem byl vícemistr a až potom vlastně se rodil ten přechod do rally. On byl jakoby automaticky, tam nebylo kam jinam a zase první to prošlapoval brácha, já jsem se dál účastnil, já jsem měl myslím Octavia Cup, protože jsem měl nějaký angažmá. A brácha začal koketovat s přestavbou Maxíka do rally. Bohužel se zamotali jsme se v tom, že jsme přestavovali auto, který mělo DNA, bylo vyvinutý do rally, ale my jsme ho postavili od nuly na okruhy a pak jsme to přestavovali na rally, takže se v tom objevovaly velký nešvary a brácha boural víc, než bylo zdrávo, což jak se pak ukázalo, že do toho sedl Pavel Sibera, tak zjistil, že to auto jako je trošku neřiditelný a museli se udělat zásadní konstrukční úpravy a byla to taková prostě jako školácká chyba, že se sedlo do rakety, která ale jako byla původně postavena na něco jiného. No. V rally jste jezdili první roky s jinou značkou a pak jste se k Peugeotu vrátili, proč vlastně?
To nešlo jinak. Byl to zase vývoj, samozřejmě prostě člověk chce vždycky jet tím nejrychlejším autem, ale ta naše vazba na Peugeot byla vždycky jako hodně silná a Peugeot je značka, která má prostě závody v hluboko v DNA, vytesaný bych řekl zlatým písmem, ať vemete prostě Dakar, Pikes Peak, rally okruhy, Formule 1, prostě všude je jako zapsaná zásadně, takže nebylo těžký samozřejmě vybrat a tou dobou furt 206 byla z toho, co bylo pro nás jako nejlepší a nejlogičtější varianta, takže... Dá se říct, že s 206 jste dosáhli největší úspěchu? Dá se říct určitě, já jsem s ní získal vlastně svůj titul mistra republiky ve sprint rally, i když jsem podle mě ten rok začínal Corollou, ale to auto bylo prostě rychlejší a získal jsem s ním nejvíc vítězství, ať už to byly mezinárodní mistrovství nebo rally sprinty a ujeli jsme s ní i nejvíc závodů, takže já na to auto strašně rád vzpomínám a strašně rád do něj sedám, protože je to pro mě taková ta vzpomínka samozřejmě na krásnou dobu, ale i že jsem měl možnost sedět v nějakých modernějších autech, tak tohle auto má, řekl bych, takový velmi vyvážený balanc, že už to má jako hodně dobrou rychlost, furt i v dnešní době to auto je poměrně rychlý a má výjimečnou zpětnou vazbu, že vás prostě baví to řídit, že to auto jakoby poskakuje, něco dělá. Ty dnešní auta jsou samozřejmě rychlejší, ale jsou trošičku, bych řekl, jako sterilnější, že musíte vědět a honit ten čas a vědět, jakoby, jak na to. I když svezu někoho na sedle spolujezdce, tak si myslím, že bude mít větší zážitek, když pojede pomalejc trošku tímhle tím autem, než tím rychlejším, modernějším. Nicméně to není tohle auto, které je za tebou, ani to bráchovo, ani tvoje, je to tak? A kde skončily ty auta? Skončili ve Francii obě dvě, pak už jsem to přestal sledovat, ale my jsme je prodávali ne stejnému subjektu, ale jedno šlo někam do Francie a moje auto si bral Jean-Marie Coq, který docela prostě fungoval, závodil s ním sám a pronajímal ho. Tohle to je zase jiný číslo kastle, ale je to stejná specifikace. My jsme jeli ty starší specifikace 99. Já jsem jenom jednou na San Marino jel specifikaci hydraulickou tu 2002. Tak a co teda je tohle auto zač? Tak tohle to je číslo karoserie 8 z FIA PAS, teda říká, že jel s ním Marcus Granholm Anglii Rally GB 1999 a Portugalsko 2000 a pak šlo myslím Racing Lions a tak dále, tak dále, tak dále. Takže výhoda u Peugeotu z hlediska toho historie a hodnoty toho auta je, že vlastně všechny auta byly ex-tovární, že nedělali klientský auta, biologické auto startovalo v továrně a pak ho prodali. Kde jste k němu přišli vy? Já vlastně zase náhodou, protože tím, že jsme začali startovat v San Marinu na Rally Legend, tak jsme měli ten první rok to hydraulický auto půjčený, na další rok jsme měli domluvenou Xaru VRC, protože jsme to chtěli zažít, tu jsme dohodli vlastně ten ročník, který jsme dojeli, pak mě nějak trochu vypekli, takže jsem na poslední chvíli scháněl auto, ale už byly dost rozebraný a tohle auto bylo volný v tehdejším týmu italským menším rodinným, takže jsme tam absolvovali ten závod a v tu dobu už jsem trošičku koketoval s tou myšlenkou vlastně, že není jako úplná blbost to auto zase opět vlastnit a po závodě jsme se dohodli, takže vlastně jelo ke konci roku až k nám, ale bylo furt polepený po San Marinu v našich barvách. Kdy tě s ním můžeme vidět? Už to není úplně moc často.
No, my furt říkáme, že už jenom takhle na showroomu nebo někde, kde ho vystavíme, ale zatím jsme to vždycky vytáhli, takže Bohemka pro nás trošku srdeční záležitost, tím, že se to jede opravdu tady kolem, vlastně přejezd se děje jakoby vyloženě kolem firmy a natáhlo se to hodně sem, tak člověk neodolá, ale opravdu se snažíme vážit ty kilometry, protože přece jenom je to pro nás skvost víc než 20 let starý a některé ty komponenty už není jednoduchý schánět, takže musíme zvažovat, aby jsme si nevystříleli prach a ještě to bylo funkční. Uvidíme, teďko nemáme plán v této době vůbec, ale jsem rád, až jsem nechtěl vlastně startovat na Bohemce 2020, tak jsem rád, že notabene v této době jsme to vytáhli a zase jsme se hezky svezli. Po VRCčkách přišla éra Super 2000 a pak R5ky. Nevím, jestli si tohle s Peugeotem ještě absolvoval, a myslím si, že si vůbec nikdy nestartoval s R2, která nakonec u toho Peugeotu vlastně se skoro stává legendární sběratel titulů. Mně se hlavně líbí, že Peugeot pracuje na té koncepci prostě dalších jako rozvojů, protože vždycky ty třídy na to, abyste v každé zhlíží k té nejvyšší, nejrychlejší třídě, ale ta cesta k tomu prostě vede od spodu, takže je dobrý, když jsou tyhle podpůrné kategorie, které prostě vychovávají vlastně ty závodníky, aby mohli dál pokračovat, takže já nemám samozřejmě žádnou osobní zkušenost s tím, ale říkám, jak Peugeot má ten sport v DNA, tak je dobře, že tato značka prostě myslí na tohleto podhoubí, který potom vychovává prostě další talenty a jednou je pak uvidíme v těch velkých autech. Když se vrátíme ještě na skok zpátky k slavné éře VRC u nás, kde jste s bráchou byli hodně vidět, jak se to projevovalo na zájmu fanoušků? Tak já na tu dobu strašně rád vzpomínám, já si myslím, že všichni, my jsme měli to štěstí tady v České republice, že opravdu ten náš šampionát byl extrémně dobrý, byl opravdu jeden z nejkvalitnějších v Evropě a nejen, že tady ty auta byly, ale pak to se natáhne prostě další jezdce a když se viděli ty startovky Bohemky a Barumky, to se pralo, tady bylo prostě 20 VRCček, ale opravdu prostě jako sport, jo, člověk udělal chybu a najednou byl prostě jako sedmý místo prvního a podobně, takže fanoušci, a když jsem přišel a jel jsem Šumavu, myslím 2001 Čelikov ještě, tak prostě vykulenej, nezvyklý na rozpis a na tohle, to najednou jsem projel nějakou kosu a všichni lidi stáli přes silnici, prostě jak to vidíte z Portugalska, já nevěděl kam jet, teď jsem bouchal do spolu, ať mi řekne prostě co, protože jsem viděl, že před sebou 80 metrů prostě stojí špalír lidí a nevěděl jsem, jestli zatím je rovina nebo zatáčka, takže tohle to už se vrátilo jenom lehce na San Marino, kdy to mělo takový ten odles toho starého dobrýho rally a ty fandové jsou v každém sportu bych řekl jakoby hrozně důležitou součástí, ale v tom rally byli vždycky jako naprostou součástí, jako že když si kouknete na legendární fotky, tak tam vždycky budou prostě někde nějaký jakoby fanoušci. A samozřejmě ta doba prostě dneska jde jinam po všech těch problémech, se musí prostě něco nastolit, ale říkám, jsem rád, že jsem zažil tu dobu, jakou jsem zažil a dneska je takový smutnější, když jedu po těch vložkách, tak máte pocit, že prostě vlastně tam diváci nejsou, protože jsou někdy tak daleko, pokud jako zrovna nemáte oči na vrch hlavy, že prostě máte zamotaný ruce ve volantu a nejedete nějakým diváckým místem, tak si myslíte, že prostě nepřišli. Taková doba jako za největšího rozkvětu VRCček už se asi nevrátí. Dnes jsou to skvostné veterány, ale pořád je na ně krásný pohled. I na ta nová soudobá auta. Přejme si, aby naší vášni pro rally nic nebránilo, protože na tohle se fanoušci vždycky rádi přijdou podívat.